Já nemám brýle. Nevadí. Už jsme tam? Už jste tam? Jo, takže můžu povídat? Jo, povídej. Tak čau. Dostali jsme se do úrodného kraje amerického. Kam se podíváte, tak jsou pomeranče. Kam se nepodíváte, protože to je z druhé strany, tak tam už nejsou. Když se vodte pryč. Tak když povídám já, tak vždycky utečím. Ty jsi slyšet i na dálku. Je to slyšet na dálku? Určitě jo, ty jsi slyšet dobře. Takhle mi furt nadává. Furt ne, protože mě nepustí furt ke slovu. Rozhodli jsme se, ale to že nevadí. sekvoje dneska vynecháme a zůstaneme v úrodném kraji. Místo sekvojí Už jste se rozhodli, jo? jsou pomerančovníky. Krásný pomerančovníky, když se na to podíváte, tak další a další řady, jo. Je jich tady fakt ohromné množství a turistí je sem jezdí krást. A musím teda říct, že jsou zralí, nejsou vůbec kyselí. Já už jsem ukradl jeden, pak jsem jich ukradl několik. A ještě ukradnu. A to až si přehrajou na letišti. Takže tohle jsou poslední záběry vašeho dědečka, než ho zavřeli v Americe. A budu tu do konce roku trhat pomeranče. Za trest. Za trest. Tak vám ještě ukážeme naposledy krásný pomeranče. Ještě mým ukáž, Františku. Františku, Ano, pojď sem, prosím. tak, takhle je ve stínu pomerančovníku. Ano, šéfe? A takhle se kradou. Ale tam není nějaký elektrický drák. To je zavlažování. Zavlažové. Vidíte? Silný Tak, strom. takhle se kradou. Bacha, někdo jede. Odem. Tak čau.